Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Na Českou republiku v roce 2020 dopadla s plnou silou pandemie nemoci COVID-19. Vláda vydává jedno opatření za druhým, zavírá školy, restaurace, města omezují hromadnou dopravu. Řada lidí se ocitá v krizi. A na jakých právních základech stojí řešení pandemické situace? Jaká opatření zasahují do našich osobních svobod? Právní rámec pandemických opatření probereme teď s Ondřejem Preussem z Právnické fakulty Univerzity Karlovy. Dobré ráno. Dobré ráno. Dnes dobrou zprávu natáčíme online, tak se případně, milí posluchači, omlouvám za trochu zhoršenou kvalitu zvuku. Já bych nejprve, pane Preussi, rád znal váš osobní názor. Omezila letos vláda zbytečně některé naše občanské svobody? Měli jsme tu zákaz vycestovat, zákaz vycházet, zákaz shromažďovat se? No, já se domnívám, že ano, že ten příklad, který jste uvedl hned jako první, to znamená vlastně to jarní zavření, neprodyšné zavření hranic, bylo nad rámec, řekněme, té situace a nad rámec ochrany základních lidských práv, protože sice já samozřejmě nespochybňuji tu závažnost té situace, jak tehdy, tak nyní, kdy je pandemie možná mnohem drtivěji ještě než na tom jaře. Je potřeba vždycky uvažovat o tom, jestli existují nějaké jiné prostředky, jak dosáhnout stejného cíle, nebo dokonce ještě lepšího cíle, a přitom zachovat to základní právo. A typicky tam se nabízelo ta možnost, kterou aplikují třeba dnes mnoho evropských států, že tedy cestování není úplně znemožněno, jenom je na něj kladen, řekněme, nějaký další nárok, to znamená typicky prokázání se třeba negativním testem na tu nemoc, které chceme bránit v tom šíření, což vlastně umožní jednak to cestování, ale jednak samozřejmě to chrání proti šíření toho viru. Jaké právní instrumenty má vůbec vláda v takové situaci k dispozici, když tedy potřebuje vydávat opatření s okamžitou platností a s velmi širokou působností? No, tady je potřeba připomenout, že vlastně ten zákon o ochraně veřejného zdraví vlastně předpokládá, že tady tím hlavním orgánem bude ministerstvo zdravotnictví v těch, řekněme, běžných situacích, to znamená, když se rozšiřuje nějaká epidemie nebo se děje nějaké jiné takové zdravotní riziko, tak je to ministerstvo zdravotnictví, které vydává opatření, a tam je často poukázáváno na to, že vlastně je relativně vágní ta definice, čeho se může to opatření týkat, takže to ministerstvo může v zásadě na základě tohodle zákonného zmocnění poměrně účinně zamezovat prakticky jakékoliv činnosti. Ale pozor, když je to takhle v té celostátní, řekněme, intenzitě, tak samozřejmě potom logicky by měly být přijaty ty opatření, které předpokládá krizový zákon, to znamená, měl by být skutečně vyhlášen ten nouzový stav, tak jak se tomu stalo na jaře a jak se tomu stalo i teď na podzim. A pak už to není ministerstvo zdravotnictví, jo, kterém vlastně mi předpokládá, že bude řešit takové ty spíše lokálnější, méně v úzovkách závažné, byť třeba smrtící případy. A pak je to vláda, která má možnost vydávat opatření právě podle toho krizového zákona. Soud však nemohl pominout, že napadená opatření představují svým rozsahem dosud bezprecedentní omezení základních práv, zejména svobody pohybu a svobody podnikání. Že možnosti omezení základních práv a svobod zatrvání nouzového stavu nebo stavu ohrožení státu disponuje především vláda. Zákon přitom nepřipouští delegování této pravomoci na kohokoliv jiného, to je ani na člena vlády. Vysvětlil soudce Štěpán Výborný, tedy ten špatně aplikovaný právní rámec byl důvodem, proč Městský soud v Praze zrušil rozhodnutí ministerstva. No, tam vlastně vláda postupovala trochu zvláštně, protože bylo zřejmé, že tady to přesahuje tu běžnou situaci, ta epidemie. A proto byl tedy vyhlášen ten nouzový stav.
byla přijata nějaká ta krizová opatření podle krizového zákona, ale potom vláda najednou vlastně v úzovkách přestala užívat dál tento rámec podle krizového zákona a opět se vrátili k těm opatřením podle toho zákona na ochranu veřejného zdraví, to znamená opatření ministerstva zdravotnictví. Tehdy ta kritika vlastně byla taková, že důvodem údajně je to vyhnout se těm náhradám škody, protože ten krizový zákon vlastně předpokládá náhradu vzniklé újmy, která vzniká právě těmi vládními opatřeními. Zatímco explicitně ten zákon nehovoří o náhradě škody právě na základě těch opatření ministerstva zdravotnictví. Jo? A proto respektive ten soud tohle nepoužil jako hlavní argument samozřejmě, ale ten argument byl právě ten, ze kterého jsem vycházel i já. To znamená, že když ta situace je závažnější, tak se mají používat ty nástroje, které k tomu jsou připraveny. A to jsou právě ta krizová opatření vlády. Vy jste teď zmínil velmi důležitou věc. Ty instrumenty, ty zákonné, zákonná opatření, zákonná nastavení, která jsou připravena na takovouhle situaci. Je to tak, že nouzový stav a náš, tedy český krizový zákon, je připraven na pandemii? No, to je samozřejmě dobrá otázka. Formálně je to samozřejmě ten nástroj, který bychom měli použít, protože žádný jiný v tuhle chvíli vlastně vhodný nemáme, ale je pravda, a tady asi souhlasím s těmi úvahami, že když byl připravován ten krizový zákon a i vlastně zákon o bezpečnosti jako ten ústavní rámec, tak ta představa asi šla spíše jiným typem, byla inspirována jiným typem krizí. Jo. Typicky se hovoří o povodních nebo nějakých orkánech a podobně. Ale ta epidemie, ta je vlastně svým charakterem velmi, velmi odlišná a skutečně asi stojí za to pozměnit to krizové zákonodárství nějakým způsobem, zejména až nabudeme zkušenosti ze zvládnutí tady té krize, což ale podle mě bude nejdříve v příštím roce, protože ta krize rozhodně není pořád zvládnutá, tak potom skutečně trochu to krizové zákonodárství a i to krizové řízení potom tomu uspůsobit. Takže abych jednoduše odpověděl na tu vaši otázku, myslím si, že nemáme v tuhle chvíli lepší nástroj právní, ale do budoucna bychom měli uvažovat o jeho ještě zpřesnění a vylepšení. A mohl byste dovysvětlit, v čem vidíte ty mezery, co vlastně té současné úpravě chybí pro zvládání té současné krize? No, tak objevují se různé návrhy, různé, řekněme, připomínky a námitky, například posílení role toho ústředního krizového štábu, vůbec vymezení třeba těch základních práv, která lze omezit. Hovoří se prostě o potřebě nějakých dalších prostředků a nástrojů, které by ty jednotlivé úřady mohly v případě té epidemie používat. Také se samozřejmě hovoří o tom, jestli prostě sice budou účinná ta opatření, ale jestli jsou skutečně v souladu s tím dnešním právním rámcem, jo, aby se to vlastně vyjasnilo, aby nikdo nemohl potom zpochybnit. Typicky tady můžu jmenovat to velmi diskutované nošení těch roušek na veřejnosti, když bylo nařízeno vlastně tím opatřením toho ministerstva, tak se objevily hlasy, jestli je vlastně proporcionální, když to třeba na tom jaře platilo vlastně třeba i když člověk šel sám někde v lese a nikoho nepotkal a podobně. Takže všechny tyhle ty otázky si myslím, že stojí za to prodiskutovat a potom případně upravit. Ten hlavní leitmotiv asi je zavést nějaký nový stav nebezpečí, který nebude v úzovkách tak složitý nebo tak silný jako ten stav
nouze, ale zároveň zase nebude tak mírný jako ty krizové stavy, které se týkají jenom nějakých lokálních problémů, protože se bude moct vztahovat právě třeba na území celého státu, bude tím koordinátorem vláda a tak dále. S pandemií a s jejími dopady se vyrovnáváme, už jste to sám zmínil, už od jara. Máte tedy dojem, nebo podle vašeho soudu se vláda poučuje, myslím samozřejmě teď to právnické hledisko, je to lepší, než to bylo na jaře, to pod jakým, v jakém rámci ta opatření vycházejí? No, já můžu třeba vládu pochválit za zvládnutí těch podzimních voleb, kdy tedy nejprve přišli vládní činitelé s tím, že tedy by byla relativně velká část voličů vlastně možná potenciálně vyloučena z toho volebního procesu, ale po kritice, která se okamžitě objevila, vymysleli, jako myslím, velmi komfortní možnosti, jak vlastně i těm, kteří byli v té v karanténě, to znamená potenciálně nakažení, aby mohli třeba volit prostřednictvím těch drive-in stanovišť a podobně. Takže určitě lze říci, že vláda reaguje na tu situaci a rozhodně nelze tvrdit, že by ta základní práva stanovila na nějakou vedlejší kolej. Na druhou stranu vyčítá se vládě několik tématů, bych řekl, z toho formálního hlediska, kdy ten zákon, ústavní zákon o bezpečnosti předpokládá, že pokud vyhlašujeme nouzový stav, tak vlastně zároveň přesně definujeme, řekněme, jaké jsou důvody a hlavně, jaké jsou ty nástroje, to znamená, jakých práv se to dotkne, jaká práva jsou omezená. A tady si myslím, že vláda postupuje relativně chaoticky, že vlastně vyhlásí ten nouzový stav jako nějakou formální skořápku a potom vlastně teprve ex post to naplňuje těmi konkrétními omezeními, což není úplně v souladu, protože, a tady potřebuji zdůraznit, že na jaře ústavní soud, nebo na základě těch jarních událostí ústavní soud se postavil k tomu velmi vstřícně vůči vládě. Jo? Až možná jako příliš z mého pohledu, kdy vlastně většina ústavních soudců dostala k závěru, že toto vyhlášení nouzového stavu a vlastně i ta krizová opatření jsou s tím způsobem nějakým takzvaným aktem vládnutí, které vůbec nepodléhá přezkumu soudní moci, pokud je to v rámci toho nouzového stavu. A to je jako obrovský bianko šek pro tu vládu, jo? Protože to vlastně jinými slovy ústavní soud by řekl, že cokoliv vláda potom vydá tím opatřením, tak podléhá jenom té politické kontrole, to znamená poslanecké sněmovně, která může ten nouzový stav vlastně ukončit nebo neprodloužit, neumožnit to prodloužení. A i v rámci toho ústavního soudu tam byla velká názorová pestrost těch soudců, kteří proti tomu oponovali, jo, kdy třeba soudkyně Milada Tomková říká, že přeci si musíme uvědomit, že ústavní soud není jenom ochránce základních práv a svobod, ale ochránce ústavnosti jako takové. To znamená i toho procesu, vlastně, jak budeme pracovat s tím nouzovým stavem, jo, nebo soudce Radovan Suchánek připomíná, že to takhle není úplně přeci jednoduché říci, že to je jenom nějaké formální rozhodnutí, které vlastně nezasahuje do těch práv, a to teprve ta další návazná, a tím pádem to vlastně vymanit z té soudní kontroly. Takže já si myslím, že i tady dojde časem k zpřesnění. A ostatně vy jste zmiňoval to rozhodnutí toho městského soudu, které se ale týkalo rozhodnutí ministerstva zdravotnictví, ne vlády. Jo? To je potřeba upřesnit, jo? Že tam ta situace je jiná, ale že asi nebudeme z dlouhodobého hlediska moci připustit, aby ta rozhodnutí vlády v rámci svých opatření nebyla vůbec přezkoumatelná.
Vy jste mluvil o tom, že aktuálně zakotvení nouzového stavu není pro řešení současné pandemické situace ideální, že se mluví o tom zavedení stavu nebezpečí. Ministerstvo vnitra už připravilo komplexní úpravu ústavního zákona o bezpečnosti a krizového zákona. Experti Rekonstrukce státu odhalili v tomto návrhu řadu nejasností a problematických míst. Například je problematické omezení práva na informace spojené s krizovým řízením a kontroverzní je také zúžení náhrady škody. Měl jste možnost tu novelu prostudovat a vidíte v ní nějaká úskalí také? Tak tento návrh vlastně byl vypracován vlastně během léta, ale ještě vlastně samozřejmě nebyl vlastně dokončen ten proces schvalování, respektive ani toho připomínkového řízení, pokud se nemýlím. A už se objevila jako kritika, jak v rámci toho samotného připomínkového řízení, to znamená z ostatních například ministerstev, tak právě i nezávislých expertů. A to se týká třeba i té další související novely toho krizového zákona, kdy se má omezit vlastně přístup k informacím v rámci toho krizového řízení, což já taky nepovažuji za jednoznačné, protože na jednu stranu já chápu, že v určitých situacích je třeba sdílení informací vlastně kontraproduktivní k tomu cíli, který chceme dosáhnout, ale na druhou stranu zase příliš vágně vlastně to formulovat by znamenalo potom možnost třeba ty informace zatajovat, i když to není nezbytné. Ale když se vrátím teda k tomu celku, tak myslím si, že ten návrh ještě dozná nějakých úprav. Myslím, že některé myšlenky jsou dobré a jak jsem řekl, opravdu si myslím, že nějakou změnu potřebujeme, ale třeba často se také kritizuje ta možnost opakovaného prodlužování toho volebního období právě v tom případě, kdy přetrvává vlastně ta krizová situace. A to mi přijde vlastně velmi nebezpečné do budoucna, protože samozřejmě, když se člověk podívá na ten současný stav, na ten současný zákon o bezpečnosti, kdy tedy je možné to volební období prodloužit jenom maximálně o půl roku, tak samozřejmě může napadnout logická otázka, no ale co když to bude za půl roku ještě horší, jo? Dopadne nějaký asteroid na planetu nebo bude opravdu válka, a lidé budou mít jiné starosti, nebo nějaký chemický útok, jaderná havárie, prostě cokoliv. A samozřejmě teď si asi nejlépe dovedeme představit nějakou ještě více smrtící pandemii. Jenomže takhle ta otázka podle mě nestojí, protože když bude opravdu nemožné prostě ty volby konat, tak samozřejmě ten stát se tomu nějakým způsobem přizpůsobí. Nějakým způsobem to vždycky bude pokračovat, i když třeba nebudou dodrženy všechny formální náležitosti. Ostatně můžeme tady pomenout období druhé světové války, kdy vlastně nemohly pokračovat ty ústavní instituce té takzvané první republiky a proto Edvard Beneš vlastně vytvořil tu exilovou vládu vlastně na troskách toho ústavního systému. Takže vždycky se najde nějaké řešení. Ale když my takhle dáme bianko šek v úzovkách na to prodlužování, jo, nebude tam ten jasný deadline, tak vlastně i v situaci, kdyby to nebylo takto apokalyptické, jo, kdy vlastně při nějaké zvýšené námaze by ty volby mohly proběhnout, tak najednou budeme mít tu možnost to neustále oddalovat. Jo. Takže já jsem kritik třeba tady té úpravy toho prodloužení, toho opakování vlastně těch voleb. Nicméně celkově souhlasíte s tím, že by ministerstvo vnitra mělo předložit nějakou aktualizaci této legislativy? Ano, celkově si myslím a sledoval jsem samozřejmě i ty návrhy, co probíhaly v létě, právě třeba i Rekonstrukce státu přicházela s nějakými připomínkami, takže já si myslím, že celkově je potřeba to zpřesnit, ale samozřejmě, jak jsem říkal i předtím, je otázka, jestli to musí být nutně teď vlastně třeba ještě do konce roku, protože jako ta zkušenost se zvládnutím té krize se musí taky nějakým způsobem vyhodnotit. Zatím si myslím, že ta státní správa jako taková se k tomu postavila zejména na začátku na tom jaře velmi dobře.
Potom se to musí vyšetřit samozřejmě, nakolik byly třeba zanedbány některé úkoly v rámci toho trasování a podobně, ale to není samozřejmě moje expertíza, takže to je otázka právě vyhodnocení. A na základě toho teprve bych jako finálně změnil tu právní úpravu. O právním rámci zvládání pandemické krize jsme mluvili s Ondřejem Projsem z Právnické fakulty Univerzity Karlovy. Díky za to, naslyšenou. Děkuji, nastanou. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.